Bratři Grimmové, Sněhurka. Jednou bylo to uprostřed zimy a sněhové vločky poletovaly z nebe jako peříčka, seděla jedna královna u okna, které mělo rám z černého ebenového dřeva, a šila. A jak tak přišití pohlédla ven na sněhové vločky, píchla se jehlou do prstu a tři krůpěje krve skanuly do sněhu. Červeň se tak krásně výjímala na bělostném sněhu a královna si v duchu pomyslila. Kéž bych měla děťátko běloučké jako sníh, červené jako krev a černé jako ebenové dřevo rámu. Netrvalo dlouho a narodila se jí dceruška, běloučká jak sníh, červená jako krev, vlásky černé jako eben, a proto jí dali jméno Sněhurka. Jakmile se děťátko narodilo, královna zemřela. Král si za rok našel jinou manželku. Byla to krásná žena, ale pyšná a zpupná, a nemohla snést pomyšlení, že by někdo byl krásnější než ona. Měla kouzelné zrcadlo a kdykoliv se před ně postavila a zhlížela se v něm, ptávala se. Zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? A zrcadlo odpovídalo. Vy jste, paní, nejkrásnější v celé zemi. Tu byla spokojena, neboť věděla, že zrcadlo mluví pravdu. Sněhurka však dorůstala a byla čím dál tím krásnější. A když jí bylo 7 let, byla krásná jako jarní den, pak krásnější než sama královna. A když se královna zas jednou zeptala zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi. Je někdo krásnější v celé zemi? Tu zrcadlo odpovědělo. U nás jste, královno, vy nejkrásnější. Sněhurka ale je 1000krát hezčí. Královna se ulekla, závistí zbledla a zezelenala. A od té chvíle se její srdce v kámen obrátilo, kdykoliv Sněhurku spatřila. Tolik to děvčátko nenáviděla. Závist a pýcha rozbujeli jí v srdci jako bílí. Dnem i nocí už nenacházela chvilky klidu. Poslala si pro lovce a řekla mu. Zaveď to dítě ven do lesa. Nechci je už mít na očích. Poroučím ti, abys je zabil. Plíce a játra mi přineseš jako důkaz, že si rozkaz provedl. Lovec poslechl, odvedl děvčátko a když vytáhl lovecký tesák a chystal se probodnout Sněhurčino nevinné srdce, dalo se dítě do pláče a žadonilo. Ach, milý lovče, daruj mi život, poběžím do divokého lesa a nikdy se už domů nevrátím. A že byla Sněhurka tak krásná, lovec se slitoval a řekl jí, tak běž, ubožátko. Divá zvěř tě brzy roztrhá a sežere, pomyslil si. A přece mu bylo, jako by mu někdo kámen ze srdce odvalil, že ji nemusel zabít. A v tu chvíli zrovna přiběhlo kančí mládě. Lovec je zapíchl, vyndal mu plíce a játra a vzal je sebou královně na důkaz. Ubohá dívenka teď zůstala docela samotinká v hlubokém lese a padla na ní taková úzkost, že vzhlížela ke všem listům na stromech a nevěděla si rady ani pomoci. Pak se dala do běhu, utíkala a utíkala přes ostré kamení, pichlavým trním, divoká zvířata přiskakovala až k ní, ale neublížila jí. Běžela, dokud jen nohy nesly. A tu se už schylovalo k večeru, když zahlédla malý domek.
vešla dovnitř, aby si odpočinula. V domku bylo všechno malé, ale tak roztomilé a čistounké, že se to ani vypovědět nedá. Byl tu bíle prostřený stoleček se 7 talířky, u každého talířku lžička, potom 7 nožíků a vidliček a 7 pohárků. U zdi stálo v řadě 7 postýlek, na každé sněhobílé prostěradlo. Protože byla Sněhurka tak hladová a žíznivá, ujedla z každého talířku trošku zeleniny a chleba a z každého pohárku upila drobet vína. Nechtěla totiž připravit o všechno jen jediného. A jak tak byla unavena, lehla si do jedné z postýlek. Žádná jí však nebyla dobře. Jedna byla příliš dlouhá, druhá zase moc krátká, až konečně 7. se přesně hodila. V té zůstala tedy ležet, odevzdala se do vůle Boží a usnula. Když už se docela setmělo, přišli hospodáři domku. Bylo to 7 trpaslíků, kteří kutali a dobývali v horách rudu. Rozžehli svých 7 svítilen a jak se v domečku rozjasnilo, všimli si, že tam někdo byl, protože všechno nebylo tak na svém místě, jako když odcházeli. První řekl: kdo pak to seděl na mé stoličce? A druhý: kdo pak to jedl z mého talířku? Třetí: kdo pak si ukousl mého chlebíčka? Čtvrtý: kdo pak mi to ujedl zeleninky? Pátý: kdo pak tu nabíral mou vidličkou? Šestý: kdo pak to mým nožíkem ukrajoval? Sedmý: kdo pak to upil z mého pohárku? Tu se první rozhlédl, uviděl, že je na jeho postýlce vytlačený důlek a řekl: kdo pak si to lehl na mou postýlku? Ostatní přiběhli a volali: v mé taky někdo ležel. Ale 7., jak jen pohlédl na své lůžko, uviděl Sněhurku, která tam ležela a spala. Hned zavolal na ostatní, ti se s hlasitým údivem seběhli, přinesli svých 7 svítilen a posvítili si na ní. Jemináčku, jemináčku, volali, jak je to děvčátko krásné. A měli takovou radost, že ji ani neprobudili, nechali ji dál spát v postýlce. 7. trpaslík pak spal u svých druhů, u každého hodinu, a než je vystřídal, minula noc. Jak svítlo ráno, Sněhurka se probudila a ulekla se, když spatřila 7 trpaslíků. Ti se však tvářili vlídně a ptali se jí: jak se jmenuješ? Říkají mi Sněhurka, odpověděla. Jak pak ses dostala k nám do domečku? Vyptávali se jí dál trpaslíci. Tu jim vyprávěla, jak jí macecha chtěla dát zabít, jak jí ale lovec daroval život a jak potom celýčký den utíkala, až konečně našla jejich domek. Trpaslíci řekli: když nám chceš obstarávat domácnost, vařit, ustýlat, prát, šít a plést, a chceš-li všechno udržovat pěkně v pořádku a v čistotě, smíš u nás zůstat a nebudeš mít v ničem nouzi. Ano, ze srdce ráda, odpověděla Sněhurka a zůstala u nich. Pečovala o jejich domek, trpaslíci ráno odcházeli do hor hledat rudu a zlato, večer se navraceli a tu již museli mít přichystané jídlo. Po celý den bývala dívenka sama. Dobří trpaslíci ji varovali a říkávali jí: střes se před svou macechou, brzy se doví, že jsi tady. Nikoho dovnitř nevpouštěj. Královna věřila,
že lovec tehdy Sněhurku opravdu zabil a byla přesvědčena, že je zase první a nejkrásnější v zemi. Přistoupila k zrcadlu a ptala se. Zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? Tu zrcadlo odpovědělo. Tady jste, královno, vy nejkrásnější, ale Sněhurka tam za horami, kterou 7 trpaslíků chrání, ta je přece jen 1000krát hezčí. Královna se ulekla, neboť věděla, že zrcadlo nikdy nelže. Poznala, že jí lovec podvedl a že Sněhurka dosud žije. A tak znovu přemýšlela a přemýšlela, jak by se jí zbavila, protože dokud nebude nejkrásnější v celé zemi, nedopře její závist chvilku klidu. A když konečně na něco přišla, nalíčila si tvář, přestrojila se za starou kramářku, že by jí byle nikdo nepoznal. V té podobě se vydala přes 7 hory k 7 trpaslíkům. Zaklepala na vrátka a volala. Pěkné zboží, kupte, kupte! Sněhurka vyhlédla z okýnka a zeptala se. Dobrý den, matičko, co pak máte na prodej? Dobré zboží, pěkné zboží, odpověděla stařena. Šněrovadla všech možných barev. Vyndala jedno, spletené z pestrobarevných hedvábných vláken. Tuhle dobráckou paní jistě smím pustit dovnitř, pomyslela si Sněhurka. Otevřela závoru a koupila si pěkné šněrování. Jaká ty jsi hezká, panenko, řekla jí stařena. Ukaž, upravím ti šněrování pěkně sama. Sněhurka netušila nic zlého, přistoupila k ní a dala se ušněrovat novou stužkou. Tu stařena rychle navlékla šněrování a utáhla šněrovačku tak pevně, že se Sněhurce zarazil dech a padla na zem jako mrtvá. Tak, teď máš pokráse, řekla stařena a rychle odešla. Brzy na to k večeru přišlo domů 7 trpaslíků. To bylo leknutí, když našli svou milou Sněhurku na zemi. Ani se nepohnula, jako by byla mrtvá. Zvedli ji a když uviděli, že je příliš těsně ušněrována, přestřihli šněrovadlo. Sněhurka začala slabě dýchat a pomalu přicházela k životu. Když trpaslíci uslyšeli, co se stalo, řekli. Stará kramářka nebyl nikdo jiný než bezbožná královna. Střes se a nevpouštěj nikoho dovnitř, pokud tu nejsme s tebou. Zlá žena však přistoupila hned po návratu domů k zrcadlu a ptala se. Zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? Tu odpovědělo zrcadlo jako jindy. Tady jste, královno, vy nejkrásnější, ale Sněhurka tam za horami, kterou 7 trpaslíků chrání, ta je přece jen 1000krát hezčí. Jak to královna uslyšela, všechna krev se jí k srdci stáhla, tak se ulekla, neboť viděla, že Sněhurka zase obživla. Ale teď vymyslím něco, co tě zničí navždycky, řekla si. S pomocí čar a kouzel, v kterých se dobře vyznala, udělala otrávený hřeben. Pak se přestrojila a proměnila se zase v jinou starou ženu. A tak se znova vydala přes 7 hor k 7 trpaslíkům, zaklepala na vrátka a volala. Pěkné zboží, kupte, kupte! Sněhurka vyhlédla a odpověděla. Jen běžte jinam, nesmím pustit nikoho dovnitř. Můžeš se snad alespoň podívat, řekla stařena. Vytáhla otrávený hřeben a ukázala jej Sněhurce do okna.
Hřeben se děvčátku tak zalíbil, že se dalo oklamat a otevřelo vrátka. Když sjednali koupy, stařena řekla: a teď tě hezky učešu. Ubohá Sněhurka na nic nepomyslela a svolila. Jakmile jí však stařena vetkla hřeben do vlasů, jed začal působit a dívenka padla v bezvědomí k zemi. Teď je s tebou amen, ty výlupku vší krásy, řekla zlá žena a odešla. Naštěstí však brzy nastal večer a 7 trpaslíků se vrátilo domů. Jakmile uviděli, že Sněhurka leží jak bez ducha, hned padlo jejich podezření na macechu. Dali se do hledání a našli otrávený hřeben. Vytáhli jej. Sněhurka se hned zase vzpamatovala a vyprávěla jim, co se stalo. Tu ji znovu kladli na srdce, aby na sebe dávala pozor a nikomu neotvírala. Královna si zatím doma stoupla před zrcadlo a ptala se: zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? Zrcadlo odpovědělo jako předtím: tady jste, královno, vy nejkrásnější, ale Sněhurka tam za horami, kterou 7 trpaslíků chrání, ta je přece jen 1000krát hezčí. Když slyšela, co zrcadlo říká, zlostí se celá třásla. Sněhurka musí zemřít, křičela. I kdyby mě to vlastní život mělo stát. Hned spěchala do tajemné, zastrčené komůrky, kam nikdy nikdo nepřišel, a tam udělala jablko plné nejhroznějšího jedu. Navenek vypadalo krásně, bílé s červeným líčkem, takže kdo je spatřil, dostal chuť se do něho zakousnout. Ale jakmile jen kousíček pozřel, musel zemřít. Když bylo jablko hotové, nalíčila si královna tvář, převlékla se za selku a tak putovala přes 7 hor k 7 trpaslíkům. Zaklepala. Sněhurka vyhlédla z okýnka a řekla: nesmím nikoho pustit dovnitř, 7 trpaslíků mi to zakázalo. No dobrá, odpověděla selka, však já svoje jablka i tak prodám. Tu máš, jedno ti dám. Ne, řekla Sněhurka, já si nesmím nic vzít. Bojíš se, že je otrávené, odpověděla stařena. Tak podívej, rozkrojím ho na 2 poloviny, červenou si sněz ty a bílou s ním sama. Jablko bylo totiž tak důmyslně udělané, že jen červená půlka byla otrávená. Sněhurka dostala laskominy na to krásné jablíčko a když viděla, že se do něho selka již zakousla, neodolala, vztáhla ruku a vzala si otrávenou polovinu. Jakmile však pozřela první sousto, padla mrtva k zemi. Královna na ní zlostně pohlédla, dala se do hlasitého smíchu a řekla: ha, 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 běloučká jak sníh, červená jako krev, černá jako eben. Však tě už trpaslíci nikdy neprobudí. A když se doma zeptala zrcadla: zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? Tu konečně odpovědělo: vy jste, paní, nejkrásnější v celé zemi. A její závistivé srdce došlo k klidu. Pokud vůbec srdce plné zášti může někdy klidu dojít. Když přišli trpaslíci večer domů, našli Sněhurku na zemi. Ústa se jí už ani slabounkým vydychnutím nezachvěla. Byla mrtva. Zvedli ji, hledali, najdou-li něco otráveného, povolili ji šněrovačku, vlasy jí pročesali, omylí vodou i vínem, ale nic nepomohlo. Děvčátko bylo mrtvé
a mrtvé zůstalo. Položili ji na nosítka, všech sedm se usadilo kolem ní a oplakávali ji. Celé tři dny tak pro ni plakali. Tu ji chtěli pochovat, ale Sněhurka byla stále svěží jako živoucí člověk, stále měla krásně červená líčka. Přece ji nemůžeme zahrabat do černé země, řekli si. Dali tedy udělat průhlednou skleněnou rakev, kde ji bylo vidět ze všech stran, položili ji dovnitř a na rakev napsali zlatými písmeny její jméno i to, že byla královská dcera. Pak postavili rakev na vrcholek hory a jeden z nich byl stále u ní a hlídal ji. Přicházela tam i zvířata a oplakávala Sněhurku. První sova, potom havran a naposledy holoubek. Dlouho, dlouho tak odpočívala Sněhurka v rakvi a nezměnila se ani trochu, jako by jen spala. Byla stále běloučká jak sníh, červená jako krev, vlasy černé jako eben. Jednoho dne zabloudil do toho lesa královský syn. Dostal se až k domku trpaslíků a chtěl tam přenocovat. Na vrcholku hory spatřil rakev s krásnou Sněhurkou a přečetl si, co tam bylo zlatými písmeny psáno. Tu řekl trpaslíkům: nechte mi tu rakev, dám vám za ni, co si jen budete přát. Trpaslíci však odpověděli: za všechno zlato světa ji nedáme. Tu řekl princ: darujte mi ji tedy, nemohu bez Sněhurky žít. Budu ji ctít a opatrovat, jako by to byla moje z nejmilejších. Při těch slovech se ho trpaslíkům zželelo a rakev mu darovali. Princ nařídil svým služebníkům, aby nesli rakev na ramenou. Ti však náhle zakopli o keřík, rakev se zatřásla a Sněhurce vyskočilo z jícnu sousto otráveného jablka, které spolkla. Zanedlouho otevřela oči, nadzvedla víko rakve, vstyčila se a byla zase živá. Božínku, kde to jsem? Zvolala. A královský syn radostně odpověděl: jsi u mne. A vyprávěl jí, jak se to všechno stalo. Mám tě nade všecko na světě rád, řekl jí. Pojď se mnou na zámek mého otce a staň se mou ženou. Sněhurka svolila, šla s ním a hned chystali slavnou a nádhernou svatbu. K té slávě však pozvali i Sněhurčinu zlou, bezbožnou macechu. Ta se doma nastrojila do přepichových šatů, přistoupila k zrcadlu a ptala se: zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, je někdo krásnější v celé zemi? Zrcadlo odpovědělo: tady jste, královno, vy nejkrásnější, ale mladá královna tisíckrát je hezčí. Zlá žena zaklela, přepadla jí náhle úzkost, taková úzkost, že nevěděla, co počít. Nejraději by byla vůbec na svatbu nešla, ale nedalo jí to. Musela jít, musela vidět tu mladou královnu. Jakmile vešla, poznala Sněhurku, strachem a leknutím stuhla a nemohla se pohnout z místa. A tu již v kleštích přinesli železné střevíce, které předtím přichystali v rozpáleném krbu. Postavili je před ní. A musela si obout ty doruda rozhavené boty a tak dlouho v nich tančit, dokud nepadla mrtva k zemi.